Mě bojím, že asi se mi ty koníci úplně líbit nebudou a že ani z těch barev si nevyberu, protože oni jsou jenom tři prej vydaný. Čtyři. A čtyři. A mě se jakoby ty barvy moc nějak nezaujaly těch kvotrů, co jsem viděla předtím. Tak uvidíme, no. Takže prejlunky vás vítají u dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Intro! Takže dneska jsem tady společně s Čučou. Zdravím. Ahoj. A dneska se půjdeme společně podívat na aktulky. Nejdřív jsem byla domluvená s Rogisem, ale Rogis se na mě tak slušně vykáknul. Takže jsme tady s Čučou. A pojďme se podívat na nový kvotry. Nicméně já si myslím, že mě se líbit nebudou, protože kdo mě zná, tak já kvotry a Morgany nemusím a nikdy jsem se žádnýho nekoupila. A upřímně, jakoby u těch nových koní mě zaujala prostě ta speciální animace, jak on se začne točit do kolečka. Ale jinak barvy mě jako moc nezaujaly. A hochu, tady jsou tři barvy, nebo by čtyři? Neříkal jsi čtyři? No, ale jedna je asi vo Fortpinte, ne? Je takhle. No, hochu, to je premyslené. Tohto jedného mám aj v tej, presne tohto mám aj v tej starej verzii a ako, neviem, či by som si ho kúpila aj v tej novej. Já upřímně, tady to zbarvení v těch starých se mi líbilo a to bylo jediný, kdy jsem přemýšlela, že bych si koupila kvátra jenom kvůli té barvě, protože prostě ta barva je taková, já nevím, Originálně. u jiného koně to prostě nevidíš. Tak upřímně, tady ten je docela i zaujal. Jediný, co mě přijde divný na těch koních, že tu hlavu mají strašně moc dole. Tak to nevím, já se do toho nevyznám. Já taky ne, ale říkám to jako všeobecný fakt, že se mi nelíbí, že tu hlavu má dole. Já nevím, jestli to tak je dobře nebo špatně, ale konstatuji, že se mi to nepáčí. Kolik oni chtějí? 950, co jsem? Co máme tady? Paďar. To je ten i. Je to ten hnědák, to je ten, který se líbí tobě. A ten je pěkný, jako reálně. Do toho asi půjdem, no. Jako... Ano? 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 Pohodě? Já prostě nevím, jestli se mi líbí víc než hnědák, anebo tady ten speciální. No a tento černý mě úplně vůbec jako Teď jsem to chtěla nezaujal. říct, no. Jakože ocas Akože je zajímavý. Modré oči, no to jako, a mají zase dvojfarebné, ale to je asi tak všetko, čo jako je na tom dobré. Nevím, no, tak ten koník jde úplně mimo mě. Ani nějak ty. Já nevím, jako je sice pěkný, když kůň má modrý oči a tak, ale já jsem to dřív upřímně jako strašně moc zhrotila, ale já si uvědomuji, že stejně na ty oči potom nikdy nekoukám. Přesně. A Takže je je to to úplně vlastně ten úplně nejmenší jedno. detail. Jo. Určitě nejvíc koně za poslední dobu se mi prostě zalíbil tady Tinker, který byl teďkon přejmenovaný na Irish Cop. Z důvodu, že Tinker je prej nadávka v nějakým jazyce, tak chtěli být family friendly a přejmenovali to. Takže proto se to jmenuje Irish Cop a udělali to i u těch starších, takže se když tak nedivte. Protože já jak jsem přišla na sesko a klikla jsem na jednu holčinu a říkám, to, co je Irish Cop a řešili jsme to tady a... I když koukám, ten černý takhle nevypadá zase tak úplně špatně. No, akože... Oh, ta hříva, to, co má v té hřívě. To má to špeciálně, to vyzerá jak dobré ochu. Ok, To má tenhle taky mega ty... dobrý. Oh, ok, toho koně potřebuju ho nutit. Počkej, ještě jeden je v té Já forpince, vím, to já jsem se chtěla podívat, jestli už jsou ty... Nejsou! Fakt Kdy ne? budou prostě ty ohlávky, ty Já jsem chtěla parelky, nebo jak se to jmenuje. K tomu. Já už jsem No. to chtěla brát, Já jo. taky. Píš, oh shit, to je tak Jak se točí, hezký. jo? To je... Vtf, to je druhý černý, ten černý je nějak oblíbený, přitom mně se nelíbí. Jako, to je, dobře. Pojďme do té Forpinty, jestli tam bude. Yes. Palomino by měl být. Hmm. To už máš nevidím. Trvá to strašně dlouho. Okej, tady jsou dva tajty. Tak upřímně, ty se mi teďkon takhle, nevím, ty mě nějak nezaujaly. Teďkon zase, já nevím, já jsem nerozhodný člověk. No a tady ta se mi nelíbí teda. Nevím, tak ten je divný. To není pro mě. Nevím, no je taký jako je zaujímavý a možná by som
Neviem, ja si chcem kúpiť dvoch a asi si kúpim toho hnedého a toho potom, keď pridajú v tej ďalšej akože várke, tak taký ten, čo má ako keby zebrovanie na sebe. No, skús počkať spíš na ten príští týden. Kúp teďko jednoho a to, ale ja upřímne neviem, mne úplne žiadna barva nejak ako nezaujala. Počkej, ja sa kouknu na Instagramu, to maj. Takže je nejakej šedivej s tým zebrováním. No, toho chcem. Toho chceš a potom ty. Toho hnedého. Pak je ten, tady nejaký Ajzrzek bych řekla, s blondětou hřívou. Ten černej, ten palomíno, šedivej, takový černý hnědej, ten zrzák, šedivej a potom takový hnědák. Jako upřímně asi, já nevím, mě nezaujala pořádně žádná barva prostě z nich. Já bych počkala asi na toho zrzka a na toho šedivýho, s tou černou hlavou a uviděla bych. Nevím, každopádně teď asi žádnýho kupovat nebudu. Hey! Hello guys. Takže ty chceš toho hnědýho? Tak ok, tak pojďme, já pojedu s tebou. A pak se mrknem na tebe, jak ti to šluší s ním. Určitě mě zachránila, nemusím si kupovat nuceně koně. Já ono si ho potom vyzkoušet samozřejmě. Jako, chtěla jsem tě slušně poprosit, no. Keďže vieme o sebe, tak ako možno, no. A tak ďakujem, hej. A tak pohode, ako vieš, ako. Tak ti hned došlo, že sa na to chci zeptat. Ale mne to bolo úplne jasné. Promiň. Ja už to mám nacvičené odcvan, pretože vždycky, keď si niečo kúpim, tak ja si to chcem vyskúšať, prosím. Vybrať si meno bude dosť, ako... Zajímavé. Jako upřímně ten hnědák tady, levo, já nevím, tady játrovej, nebo jak ho označovali tady to zbarvení? Nemám tušení, jo. Tak takhle, když prostě stojí, tak je to v pohodě. Ale jakmile tam projížděly ty dvě holky, tak si říkám, že VTF, co tady za koně. Já nevím, to bylo divný. Tak já ti zkusím pomoct vybrat jméno. Swamp Effect, oh shit. Výborně, kupuj. Wow, nice. Holka nebo kluk? Natalia, hello video, yes. Ano, Alomo, zdravím Alomu. Musím se na to pozrieť poriadne. Musím tomu určiť po hlavě. Aha. Ja bych řekla, že je to kluk asi. Ale asi hej, no. Je to skôr také. Takej klouček. Se mluvám, že mi tady pípá Discord, když tak určitě se přidejte na můj Discord, který máte v popisku videa a určitě sledujte na Instagramu. Ať vám neujde žádné video ani stream. A musíte přišet si na E4. Ano, E4, to je prostě jakoby kruh přátelství a právě teď máte VIP stupenku a když nepřestoupíte tady, tak prohloupíte, protože pak E4 bude plná stejně jako E1 a nikdy se na ní nedostanete, takže prostě teď je ta šance se dostat na E4 a být tady společně s náma. Let's do it! Jestli přijdete na náš Discord, tak tam jsou všichni jenom na E4, protože prostě je kruh přátelství. Já jsem hrozná ve vybírání jmén, já jsem u toho schopná zastarávit 20 minut prostě a pak si jinak se mi to jméno nelíbí. Mně to nikdy nerobilo problém, mála jsem to ta 2 minuty a teraz prostě si nevím vybrat. Hunter? Něco s tím. A je to prvé alebo druhé? U druhého mi to hodilo. Druhé. To Hunter zně dobré, nebo je to také divoké. Wild. Wild Hunter. Sunny Eyes, to je dobrá kombinace. Velice jako protiklady jsem. Aby se ti nedostal. Cringe metr. West Hunter. Lily. West Hunter, oh shit, that's pretty good, to se mi zatím líbí. To je celkom taky jako favorit. Yes, the best. Dobré, tak dám best. Oh shit. Kde to je? Nemám to nájsť, halo. Tu je to. Právě jsem přišla 950 Star Coins. Oj. Jak jsi mohla? Jak jsi mohla, proč? Stýď se. Stýď se, hambí se. Stýď se, hambí se. Ježiš, tu je lidi. Já cítím takový ten paradox, že ve finále si koupím toho černýho, který mě vůbec nezaujal. Ale prostě pak mi přepne a že oh shit, to není tak špatný, protože ten ocas je actually fakt strašně dobrý. Teď koukám na nějakou tu holku a ono je to fakt jako zajímavý. Zepředu je nic moc, ale zezadu, což je většina času, kdy na toho koně koukáš, vypadá fakt jako dobře.
ten Palomino je furt takový nezajímavý, to tady má nějaká Debora, já nevím, to mě nezaujal. Každopádně ty hřívy jsou fakt pěkný. No, to si určitě asi dám. To je velice zajímavý pohyb. Dobré, mají jako fakt, ale fakt velký zadok, ale že extrémně velký. Jako to by mali asi fixnout. Jako můj? Větší. Bude to by tak tomu, že je něco špatně, vole. A ne, ta zelená, kuky, to zelená je dobrá. Kuky. To jakože... Vyzerá to zajímavé. Oh, jak cuva, to je hustý. Ne, dobré, už Ale fakt má velký zadok, když na to budeš sedět, tak prísám mu, mám velký zadok. Vypadá mega dobře, možná bych dala jinou bundu k tomu, ale vypadá, to vypadá dobře. Nemám bundu. Nevadí, to je jedno, vypadá to dobře. Ale... Ty vole, jak frčí, ne? Borec. To je hustý, to se mi líbí, to je hodně dobrý. To je cool. Dobré, chcem ještě ty hry vyzkoušet. Yes. Na ten Stívko. Ten má fakt dlhý. Jo, to už vidím teďkon, že má fakt prdel jak valach. More má rydí jak dělo. Ale jako? Je to v pohodě. Je to v pohodě, jej. Mohlo to být horší. Ten beh má taky v pohodě. Je to v čile. Jo, to je dobře. To... Takže dobře utracených 950 starků. Ano. Dobře. No, ale on to má jako... Dobře, je to divné, když má skrčenou toho. On to má... Tak ono to jinak vyzerá, jak když máš... Tak to berem, to vyzerá za... Tak to berem. Ta nie, pozri, jak to vyzerá jinak, když má... Ty... To vypadá dobře. To vyzerá úplně zaujímavé. Okay, to ale s chvostem mu to nic neurobilo. To je dobře, ale... Hm. To je lepší takhle. Ale je to hustý! Woo! Ok, it's pretty good. Ten černobílej fakt není špatný. Actually! Píži! Protože koukej, tohle je divný, to co má ta borka, ne? Já to také, no a hodí se k tomu ten... Dobre, to máš moc preplacený ten sedm. Nevím, kam se vám dívá trošku. Co to sakra je? To se jako pamatuješ? Ano, lebo to mám z prvého silvestrovského streamu, mě hned deň na to vykradli, takže to bylo také dost jako... No, počkej s tím, můj silvestrovský stream? Ano, ten prvý, úplně prvý, co jsme robili, tak z toho mám to hezky. Hochu, tak ta S, jako... Hej, hochu, to má zadok strašně velký. To je strašně divný. VTF, takovej pidikuň. To je jak včela, čmela, já nevím ani jak to popsat, to je divný. Ok, upřímně ten zadek je hodně divný. Extrémně velký. Ok. Jo, to oši, to zastavení je pěkný. I celkově animace. To couvání je strašně roztomilý. Že, úplně jak prostě. Ale mě připadá, že couvá nějak rychle. O to stačí škodní. Je, nevím, jak bude couvat, kdyby má level 15. To jako bude asi naspeedovaný. Jo, jako ty kroky jsou on jak mravenec. Já si neudělám, já nevím, ty kroky jsou prostě jako hezký. Ale ten zadek to strašně všechno kazí. Že opravdu velký prostě. Doufám, že to fixnu, lebo keď je, tak... Ok, to otáčení je taky mega hustý. Ale jako... Ok, já doufám, že se mi reálně nějaká ta barva bude fakt hodně líbit, protože... Jinak bych do toho asi jako jen tak úplně nešla. Já nevím, ten kůň úplně... Já jsem tušila, že s ním budu mít nějaký problém, protože já prostě kvaltry nikdy nejela, no. To je... Já nevím, mě to připomíná nějakou pohádku, já nevím, mě to prostě něco připomíná, prostě, že něco, co má vystrčený zadek, ale spodek má jakože dole a prostě to tak chodí. A já nevím, jestli to nějaký zvíře, anebo nějaký... Pavouk! Prostě velká prdel, ale malý tělo. Ne? Já nevím, hochu. Asi, nevím, čekám, že to starší.
Čakám sa stáž. Ale je to hustý, mne sa to páči. Sice to má veľký zadok, ale to sa nejak hustne. To sa roky sa mi bude líbiť. My doufáme, že se vám tohleto video líbilo. Určitě mi napište názor, co si myslíte o těch konících, protože já jsem z toho taková, že nevím. Takže si ráda vyslechnu, co si o tom myslíte. Čučo, jak se ti líbí? Velice úžasný, krásný, nádherný, jsem z toho úplně unesena. Víc ironicky by to ještě nešlo. Nie, věc, tak jsou super, ale prostě má velký zadok, ale to se fixně postupem času. Jo. A to někdy možno raz opraví, ale však jako půjde. Tak já děkuju, že jsi tady byla. Jo, já taky. Děkuju, že jsi byla ročem. Já se tady zvládnu ročem. A zatím, čus. Ahoj. Tak to bylo extrémně cringe. To bylo cringe, fakt no. Ten černý s tím modrým světom vypadá jako... Že není špatný. Že... Půjde. To, že ten černý není zase tak hrůznej. Jsou dementi. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find a light in your soul.